Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Polovina prázdnin je za námi, aktuální Brněnské Echo před námi, vítejte. Prázdniny si užívá i Městské divadlo Brno, přesto na diváky nezapomíná. Společně s kinematografem Bratří Čadíků láká zájemce na zábavu veskrze letní filmová představení Pod širým nebem. Už teď je jasné, že promítání na dvoře divadla byla správná volba, a tak se milovníci letního kina dočkají překvapení, nastínila ředitelka Turistického informačního centra Petra Kačírková. Připravujeme společně právě s Městským divadlem pro ten příští rok takovou sérii vlastně Leto pod hvězdami, kde vlastně se bude to letní kino odehrávat jak na Staré na nádvoří, tak právě v Městském divadle a potom ještě na Hvězdárně. Ale zpět do Městského divadla. Až do konce srpna čekají na diváky filmy české i zahraniční, úsměvné i vážné, nové i notoricky známé. Těšit se můžete třeba na Lidice, Železnou lady nebo novinku Tady hlídám já. Takže si myslím, že se každý může vybrat program toho letního kina i na našich stránkách, takže se mohou návštěvníci vlastně kdykoliv podívat. Myslím si, že je to taková první vlaštovka toho, jakým způsobem vlastně to letní dostat přímo do toho historického centra města Brna. Promítání začíná v 21 hodin a zážitek kulturní doplní i požitek gastronomický. Sportovní událost roku 30. olympijské hry v Londýně jsou v plném proudu. 11 000 sportovců ze 204 zemí bojuje v 26 sportech o 300 sat medailí. A mezi nimi se navzdory olympijskému motu není důležité vyhrát, ale zúčastnit se, snaží uspět i 22 reprezentantů Brna, rodáků či zástupců brněnských klubů. Už první den byl jeden z nich nepřehlédnutelný český vlajkonoš badmintonista Petr Koukal. Medaili nepřiveze, přesto je vítězem. Vyhrál totiž boj se zákeřnou nemocí, připomíná primátor Roman Onderka. Vybojoval svůj boj nejen na sportovišti, ale i v životě a já mu strašně držím palce. Já jsem mu popřál hodně štěstí a přál jsem mu, aby olympiáda byla tou krásnou tečkou za tím jeho životním bojem. Plážový volejbal, basketbal, plavání, veslování, tenis nebo střelba, Kostelecký, Knapková, Werner, Šafářová, Háječková, Klapalová či Pechanová. I tak vypadá reprezentace jihomoravské metropole. Výkony brněnských Želízek v ohni si nenechá ujít ani primátor. Určitě, to si nenechám ujít a bude záležet na čase. Olympiáda je výjimečná v jedné věci, ať každý z nás má rád nějaký sport, tak když je olympiáda, tak se díváme na všechny. Po 21. ozdobí světová špička Mezinárodní kytarový festival Brno. Nejvýznamnější česká přehlídka svého druhu a jedna z největších v Evropě nabídne od 5. do 11. srpna exkluzivní koncerty. Tradičně nejvyhledávanějším je úvodní Flamingová noc, prozradila za Turistické informační centrum Veronika Muselíková. Bude probíhat na hradě Špilberg pod otevřeným nebem. Jedná se v podstatě o takový historický průřez flamenkovou tvorbou, kterou si pro nás připravil na letošek Oscar Herrero. Vážně bude program tancem a dále zpěvem, má sebou i hráči na perkuse. Festival poté pokračuje na Nové Radnici a představí vynikající kytaristy, včetně držitelů cen Grammy. Přehlídka má své nezastupitelné místo v kulturním programu města Brna, zdůrazňuje primátor Roman Onderka. Lidé mají rádi tento styl festivalu, bývá převážně vyprodáno. Když člověk poslechne si třeba flamenco, tak zapomene úplně na všechno. Je to něco famózního. Flamenco to je oheň, to je život, to jsou emoce. Je to krásné, stojí za to se na to přijít podívat. Kytarový festival láká každoročně fajn šmekry nejen z České republiky, ale i ze zahraničí. Ať fandíte kinu, sportu či hudbě, nenechte si ujít příští Brněnské Echo. Poslouchejte radiomagazín Brněnské Echo každou středu v 16:40 na Hit Rádiu Magic Brno.